Milí posluchači, dnes je 24. ledna 2024 a já jsem byla dnes prakticky celý den v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky. Byla jsem tam na výborném semináři, který uslyšíte v pátek, a ještě odpoledne jsem natočila další kulatý či oválný, anebo možná i šišatý stůl, jak tomu ze srandy říkáme. A tentokrát je to na téma korespondenční volby a nadcházející prezidentské volby na Slovensku. A jsou zde přítomní hosté, jako vždy, poslanec SPD Jiří Kobza, Silvia Kulášik, předsedkyně Slovenského konzervativního klubu, dále politolog, slovakista Pavel Hinčica, poslanec SPD Vladimír Zlínský a politolog a asistent Jiřího Kobzy Tomáš Doležal. Takže vám přeji pěkný poslech. Takže já vás vítám opět na půdě Poslanecké sněmovny. Jsme zde znova ve známé sestavě. Jiří Kobza, poslanec SPD, Silvia Kulášik, ty jsi vlastně předsedkyně konzervativního klubu. Ze Slovenska, ano. Politolog, slovakista Pavel Hinčica, poslanec SPD Vladimír Zlínský a politolog, asistent Jiřího Kobzy Tomáš Doležal. A my zde máme aktuální téma a začneme tedy korespondenční volbou. Asi bych dala nejprve slovo tobě, Jirko, že nám zde přiblížíš postupně samozřejmě a ještě s Vladimírem Zlínským, co se děje momentálně teda na půdě Poslanecké sněmovny a při tom jednání vlastně, které probíhá. Tak děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Co se děje na půdě Poslanecké sněmovny, to opravdu nevím. Ale můžu říct, co se děje v plenárním sále. Tak. Tam probíhá už několik dní boj mezi konzervativní opozicí a mezi progresivisty vládní koalice, kteří se snaží, protože jim teče do bod, snaží se získat další voliče, nikoli v tím, že by měli lepší program, aby získali voliče tady z České republiky, tak se snaží oslovit, jak řekla poslankyně ODS Eva de Croa, se snaží oslovit české občany nebo občany s českými kořeny zahraničí v naději, že jejich hlasy jim pomohou se udržet u moci. My se tomu snažíme zabránit, protože ten zákon považujeme za nedokonalý, za děravý, za příliš tendenční. Jde o to, že vlastně podle toho zákona by měli, tam totiž běží dva zákony paralelně vedle sebe, o čem se opatrně nemluví v médiích, a to je zákon o správě voleb, který by měl zavést to korespondenční hlasování, a zákon o státním občanství, které se stává v podstatě předmětem tohoto handlu, protože podle jejich představy by měli občanství získat lidi, kteří dlouhodobě žijí v zahraničí až do pátého kolena, kteří o to občanství nějakým způsobem přišli nebo se ho zřekli, a měli by ho dostat na základě nějakého vágního prohlášení, v případě na základě nějakých dokumentů, které by mohli doma najít. Tam je zase řada problémů, protože to, že by korespondenčně ze zahraničí hlasovali lidi, kteří jsou českými občany, mají české doklady a žijí v zahraničí, protože tam momentálně pracují, nebo jsou tam studenti na výjezdu, nebo se tam přivdali, přiženili, ale pořád mají své občanství,
tak to samozřejmě naprosto legitimní právo. Akorát je rozdíl ten, že jejich právo volit je omezené na zastupitelský úřad nebo konzulát. Kdežto takto, kam musí přijít osobně? To je podle ústavy, že volba má být tajná, osobní a prokazatelná. A jak říkal můj kolega Bašta, tajná volba spočívá v tom, že víme, kdo volil, protože musí být ve voličském seznamu, ale nevíme, jak volil a koho. Jo? No a tento zákon toto v podstatě zpochybňuje, ten návrh zákona toto zpochybňuje. Takže my máme velký boj, samozřejmě poměrně beznadějný, protože bojujeme proti 108. přesile. Ale snažíme se aspoň našimi vystoupeními a tím, že držíme tu línii, tak se snažíme aspoň, aby lidi pochopili, proč to děláme, co se tady děje a jak je to nebezpečné. Jo? Protože jde samozřejmě nejenom o to, že někomu dají občanství a tím pádem volební právo, ale když mu dají občanství, tak on současně spadne do sociálního systému, to znamená školství, zdravotnictví, penzijní systém, daňový systém. Taky když je to muž, abych to řekl, v braném věku, tak může také spadnout do braného zákona a může očekat jako další benefit českého občanství. On může čekat také povolávací rozkaz v případě, že by došlo k nějakému válečnému konfliktu, o kterém vykládá v jednom kuse naše ministryně obrany a náčelník generálního štábu. Takže je tam prostě řada děr a já jsem moc rád, že jsme se tady sešli, protože můžeme porovnat vlastně naše zkušenosti i se zkušenostmi ze Slovenska. A abych to neřekl celý sám, tak ještě tady mám dva vynikající kolegy, pana doktora Zlínského a pana inženýra Doležala, kteří k tomu řeknou ten zbytek. Ano. Já jsem vlastně nastínil jenom takové ty hrubé obrysy, ale ty detaily opravdu toho, v čem všem je to nebezpečné a to, co vůbec nikdo neví, kolik to bude stát všechno. A jak budou zdůvodňovat, proč mají pro Novočechy důchody a pro naše důchodce nemají, tak to jsou prostě věci takové, které by měly zdůvodnit. Ale nechal bych toho kolegu, mají to ve své věci. Takže Vladimír, máš slovo? Tak já jsem včera večer opakovaně vystupoval při faktických poznámkách, byla tam celkem zajímavá přestřelka a ta přestřelka se týkala konkrétní věci. A ta konkrétní věc, kolika se to teda týká těch našich občanů, kteří budou mít právo volit, kolik vlastně jich bude, kolik set tisíc, protože bavíme se o set tisících našich spoluobčanů žijících v zahraničí, a představte si, že oni to neví. Protože oni říkají, jak my to máme vědět. Takže oni nám v podstatě vnucují zákon a oni neví, kolik lidí bude volit. Se ptáme, jak to chtějí naplánovat, když neví, kolik lidí bude volit. Protože já si myslím, že ty odhady, protože pan poslanec Haas ODS říkal 250 tisíc, pak přišel pan minister Rakušan ze STANu, ten řekl 500 tisíc, na nějakém serveru na webu jsem viděl 600 tisíc. No a jak tak znám tady tuto pětikoalici, tak si myslím, že je to ještě podhodnocené, protože samozřejmě dá se předpokládat, že to číslo bude spíš vyšší než nižší, protože pro ně je výhodnější uvádět v podseknuté stavy. Tak je samozřejmě otázka, kolik z těchto set tisíc, já snad se bojím uvažovat o milionu, a kolik z těch lidí vlastně oni budou schopni zmobilizovat, aby se vlastně zúčastnili tou nabídkou té korespondenční volby parlamentních voleb v roce 2025. Takže to je velká otázka, oni tvrdí, že sami to neví. A já si to taky myslím, že to neví, ale o to víc mě to děsí, protože vlastně až začnou chodit korespondenční lístky, oni na to nebudou připravení, tak nastane totální zmatek a právě v tom zmatku pak z toho vznikají ty chyby, které byly třeba při rakouských volbách, že otvírali obálky lidi, kteří na to neměli oprávnění, anebo se otvírali to obálky dřív. A oni řekli, no to nesouvislo, to nebyl podvod. Jak to nebyl podvod? To prostě byla to chyba, která vznikla, dejme tomu, protože to
neuměli, ale to není omluva té korespondenční volby. Tak a to je jedna věc. A pak to má druhý aspekt, a to je aspekt novely zákona o nabývání státního občanství, protože to je úplně stejná situace, až na to, že to budou novoobčané, to budou lidé, kteří se stanou občany nově, na základě vlastně úvahy, že někteří naši občané po opuštění republiky po roce 1948 přišli o občanství, jsou tímto diskriminováni a vlastně si budou moci zažádat na základě doložení nějakých dokumentů o občanství české. A má se to, a to je zajímavé, má se to týkat vlastně hlavně těch diaspor, kde se octlo nejvíce našich občanů, to znamená samozřejmě týká se to Německa, týká se to Velké Británie, týká se to Spojených států amerických, Austrálie, Kanady, tam bych očekával, že bude nejvíce těchto zájemců. A my vlastně nevíme, kolik jí bude. A teď si představte, má se to týká a čtvrté generace těch potomků. Já jsem se ptal paní Ochotnické, která je navrhovatelka toho zákona, proč se to nebude týkat páté. Ona mi nebyla schopná odpovědět, pak přišla paní Dekrova a ta řekla vlastně celkem pro mě svým způsobem je to vysvětlila, proč ne páté, protože vlastně tím, že přiznáme občanství té čtvrté, tak jejich potomci už to budou mít automaticky. No jo, ale já jsem pak mě napadlo to, že samozřejmě ta čtvrtá generace třeba nebude zmobilizována, říkala, no tak my to nechcem, a pátá třeba si řekne, no jo, my bychom chtěli být. No a pak se nepřijde s tím, že to diskriminace té páté generace. Takže vlastně aritmeticky nebo matematicky jeden náš emigrant, který odešel do zahraničí někdy mezi rokem 48 až dejme tomu 70 a přišel o občanství, tak může mít při úhrnné plodnosti 2,0 průměr, ale je trochu nižší, 8 potomků, vlastně těch pravnuků, nebo pravnuků. Tak z toho vyplývá, že to číslo, kterých se to bude týkat, to číslo těch lidí, může být poměrně vysoké. A teď si představme, že ta čtvrtá generace vlastně nemusí nic vědět o České republice. Nebude umět vůbec jazyk, nebude vědět žádné reálie a jenom se dozví, že vlastně má tuto možnost, možná může za nima přijít nějaká nezisková organizace na západě, které jsou samozřejmě výborně etablované tam, a může jim tuto možnost nabídnout lidem, kteří vlastně nemají nic společného s Českou republikou, než že nějaký jejich prarodič pochází z Česka. A to samozřejmě se ještě obávám, jak to bude s dokladováním toho, co budou muset předložit a jakým způsobem se s tím bude dát s těma oficiálníma listinama různě, jak bych řekl, fixovat. Samozřejmě je to trestný čin, no, ale kolik si děje trestných činů, a nikdo na ně nepřijde, co je těžko realitelné. Takže já jsem jenom v kostce se snažil, myslím, je to složité, ten problém. Není to jednoduché se v tom zorientovat, ale v každém případě já to vidím účelovost souběhu těch dvou zákonů nebo novel zákonů, které mají vést k tomu, aby pětikoalice si významně polepšila. A ještě tam řeknu jeden svůj postřeh. Já se divím kolegům z ODS a KDU-ČSL, že to tak vehementně podporují. Oni se tam toho vehementně zastávali. Ale já si myslím, že ty hlasy, které budou chodit do zahraničí, půjdou ve prospěch Pirátů, STANu a Topky. A oni si říkají, jo, Topka je minoritní část spolu, no jo, ale ta Topka bude dostávat ty preferenční hlasy z toho zahraničí. Tak já nevím, jestli jsou si toho vědomi nebo nejsou si toho vědomi, ale podle mě to nemají úplně domyšlené, nebo to byl nějaký handl něco za něco. No, jestli tomu můžu, tak tady je jedna věc, on to asi nebude takový handl jako takový, protože tady není vlastně žádná možnost zpětné kontroly a já se obávám, že ta možnost zneužití vlastně těch identit voličských,
které tím pádem nazbírají, tak je veliká, bez toho, že by bylo možné zpětně zjistit, jestli ten člověk třeba vůbec ještě žije. Mm-hmm. Jo, to znamená, ten speciální voličský seznam, který se bude updateovat, tak nikdy nebudete vědět, jestli tam ten, kdo napsal ten dopis nebo ten zavolal ten telefon, jestli to je opravdu on, to je jedna věc. A potom je otázka, že ty hlasy skutečně můžou být manipulovány. Jo, takže zase je to neústavní, je to prostě protizákonný a to očividně naši pětikoalici bojí o zachování svých korítek nezajímá. Dobře, další hlas Tomáš. Tak děkuji za slovo a děkuji za pozvání. Na úvod svého prvního vystoupení navážu na kolegy, na Jirku a na Vladimíra Zlínského. Ten návrh o nabývání státního občanství je jednoznačně účelový a nemíří na nikoho jiného, než na budoucí prvovoliče v zahraničí. Protože, jak bylo správně řečeno, pravnuci lidí, kteří emigrovali nebo se narodili v zahraničí od těch 48 a 68, už české občanství nebo možnost ho mít mají. Čili tomu člověku, který se narodil v té první generaci, je dnes 60 až 70 let, jeho pravnuk, kovi ještě ani není 18, vnukovi 18, ti to všichni mají. Čili je to výroba budoucích prvovoličů, tím je jasné i, jaké ideologické síly se na ně zaměřují, můžeme mluvit o elektronizaci a i o tom, komu tito lidé v uvozovkách budou vděční za to, že mohou volit a koho také volit budou a plus je tam ta vlastně nulová kontrola tohoto procesu. A to myslím, jak ten proces udělení občanství, protože vznikne pouze na základě prohlášení, tak procesu korespondenční volby. K té korespondenční volbě řeknu krátce, abych nezdržoval několik okruhů, o kterých nehovořili kolegové. Je evidentní a několik řečníků to dokázalo na mátkou v dlouhém projevu Tomio Okamura, Radim Fiala, Radek Vondráček, Jirka Kobza a další, že je jednoznačně protiústavní v tom smyslu, že narušuje přímost, rovnost a tajnost volby. Můžeme se o tom bavit dál, ale je to podloženo i názory ústavně právní kapacit docenta nebo profesora Gerlocha, docenta Kudrny, Antoše a dalších. V tomto jsou zajedno. Ty ústavní právníci liší se možná v míře intenzity, jak moc protiústavní to je, ale unizono zní, ano, i od těch třeba zastánců korespondenční volby, korespondenční hlasování by bylo možné, ale nikoli bez změny ústavy. Protože ta říká, že volba musí být všeobecná, přímá, tajná a rovná. A dokonce jsou názory ústavních právníků takové, docent Hazenkop a další, že ústavní soud ve své judikaturní praxi konstatoval, že ústava má i tzv. Materiální jádro, ten článek 9, a to jsou skutečnosti a hodnoty, které jsou nezměnitelné i ústavním zákonem, kam patří právě i principy volebního práva. Čili tito právníci říkají, že ani ústavním zákonem nelze některé podstatné náležitosti demokratického státu změnit. To k tomuto. No a pak jde o to, že ten zákon, teď myslím o té korespondenční volbě, novela zákona o správě voleb, je i fakticky a legislativně naprostým zmetkem. Je to poslanecký návrh, nikoli vládní. Neprošel kolečkem legislativní rady vlády, připomínkového řízení, protiřečí si a je to opravdu nehorázná slátanina. Opět to na desítkách případů dokázali poslanci typu Patrika Nachera, Jirky Kobzy, dalších našich poslanců, namátkou. Člověk, který odhlasuje 25 dní před volbami, protože ten volební proces začíná 3 týdny před volbami, ten korespondenční nikoli ty dva dny voleb, jak známe, a zemře, tak jeho hlas bude započítán. Není potřeba při korespondenčním hlasu ověřený podpis. Ten je potřeba pouze při žádosti, ale kterou může podat i třetí osoba, nikoli ten volič. No a pak jsou tady ty veskrze praktické dopady. Doktor Zlínský hovořil o tom a citoval ministra Rakušana, že podle odhadu ministerstva vnitra je těchto osob bez těch, které to občanství teprve nově dostanou, 600 tisíc. Kdyby volila polovina z nich, 300 tisíc, tak to je dvojnásobek oprávněných voličů s chodí volbám v Karlovarském kraji. Přičemž v současné době se ty zahraniční hlasy vždy narosují do jednoho kraje. Čili Karlovarský kraj má podle skutečných obyvatel 5 mandátů. Kdyby volilo tam další 300 tisíc lidí, bude mít 16 mandátů. Tedy skoro jako Jihomoravský kraj. A z toho 80% jich zvolí voliči Topky a Pirátů zahraničí. A Karlovaráci, kteří volí pravidelně SPD a ANO, tak říkají, co strouhají. Jsou tam další konsekvence, ke kterým se možná ještě dostaneme, tak tolik na úvod. Můžu doplnit ještě panu Doležela. Jednak, jestli jsem dobře poslouchal a dobře četl dikci toho zákona, tak
to přisouzení těch voličů ze zahraničí má jít do 4 nejlidnatějších krajů. Ale až od roku 26, čili nikoli z těch prvních volů. To jsem nevěděl. Jo? Takže z těchto prvních to bude ještě tak říkajíc postaru. Potom to budou 2 ze 4 největších. Jo, jo. A to je ještě horší. To by se na těch podívat dostat. Jasně. Dobře. Tak, já bych sem teď zabrousila trošku teda na Slovensko, kde už ta korespondenční volba existuje, a dám slovo Silvii, aby nám o tom něco řekla, jak jsou Slováci spokojení a jestli to tam někdo nějakým způsobem dementuje, a pak jestli k tomu po tobě chce něco říct Pavel. Děkujem za slovo, děkujem za pozvání. Situácia na Slovensku je taká, že sú samozrejme dva druhy, ako spomínal pán poslanec Zlínsky. Jedna možnosť korešpondenčnej voľby je viazaná na trvalý pobyt. S tým celkom súhlasím, pretože pokiaľ niekto ide za svojim starostom, požiada si o volebný lístok a je zaregistrovaný, že ten lístok vydaný bol, pošle ho na svoj úrad, kde ho starostka zaradí teda do tých volebných lístkov a spočíta sa to. Čiže každý starosta alebo magistrát vie, že bolo vydaných, povedzme si, malá obec, 15 volebných lístkov, keď mu príde 30, tak vie, že niečo nie je v poriadku. Keď vydá 15, no možno mu príde 14, 10, 8, tam sme ešte v norme. Ale skutočne, čo sa deje tu na, že si môže človek zažiada, teda týka sa to slovenských volieb cez ambasádu. Takisto, presne ako hovoril pán poslanec, bez udania nejakých bližších údajov, môže to urobiť tretia osoba. Samozrejme, presne ako spomenul Jirka Kobza, že nikto nevie, či tí ľudia ešte žijú, aký majú vôbec vzťah k Slovensku. A zrazu prídu korešpondenčné lístky, sa nahrnú. Slovensko má, ako viete, jeden volebný obvod, čiže sa to nerozpočítava. Je to vlastne splynie to s masou, povedzme si to tak, no a zrazu sú tam korešpondenčné lístky, o ktorých môže človek len pochybovať, že ako to funguje. No a myslím si, že je tam ešte druhé sito, to je práve ten prípad, čo sa stalo v Rakúsku pri voľbe prezidenta Hofer van der Bellen vtedy. No a stalo sa nasledovné, že prišli korešpondenčné lístky, samozrejme v noci sa otvorila nekvalifikovanými osobami, sa otvorila tá miestnosť, kde to bolo uskladnené. Neskôr vyšlo najavo, že bol špeciálne objednané lepidlo, ktoré sa dá rozlepiť a zlepiť. Čiže samozrejme sa to rozlepilo, pozrelo, no keď tam bol Hofer, sa to zahodilo a keď tam bol van der Bellen, tak to pekne zostalo. No, čo samozrejme, ako si veľmi dobre naznačil, to je porušovanie ústavy. Tam není tá voľba rovná. Čiže prečo by sa mala vytvárať situácia, kde sa uprednostňuje vlastne podvádzanie? To je absolútny útok na právnu podstatu štátu, a to rovno pri voľbách. A toto myslím si, že s týmto nikto není šťastný ani s tým riešením. Našťastie na Slovensku to ešte neprešlo do tejto kvality, ako sa to chystá v Čechách. A myslím si, že na Slovensku, musím povedať, máme aj tak trocha šťastie, že momentálne je ten ľavý blok, teda premiér Fico s jeho stranou Smerom a Hlas sú teda v tej administratívnej väčšine a tiež im nevyhovuje nejaké takéto liberálne posuny hlasov v prospech istých kandidátov. No. Uh-huh. Je to aktuálne, ako sme sa bavili napríklad aj teraz pri voľbe prezidenta. Ale máš k tomu niečo? Tak já bych v zásadě souhlasil s tím, co tady říkala Silvie, a možná bych k tomu ještě doplnil to, že je skutečností a částečně souvisí s tím, co tady kolegyně říkala, že Slovensko je jedním volebním obvodem a že tedy ty hlasy z té korespondenční volby se v podstatě rozpílí v tom jednom velkém volebním obvodu. No a je třeba poznamenat, že na Slovensku, když tam to porovnáme s tou situací aktuální v České republice, tak v České republice dneska to téma korespondenční volby je to velké politické téma. Je to velké politické téma, které nějakým způsobem koresponduje s takovým tím základním rozdělením té české politické scény na tu současnou vládní koalici a současnou opozici, a proto tedy je tomu věnována také velká pozornost. V tomto směru ta situace na Slovensku je trochu rozdílná v tom smyslu, že zejména spíš z toho kvantitativního hlediska
to téma korespondenční volby nebylo, i když samozřejmě taky se to tady už naznačila, vlastně, že nějakým způsobem té současné vládní koalici, která se formovala po posledních parlamentních volbách v minulém kalendářním roce, tak která je spíš tedy, řekněme, reprezentuje tu konzervativnější část politické scény a společnosti tak, že jí příliš nevyhovují ty hlasy tedy voličů ze zahraničí, které budou spíš tedy ve prospěch těch liberálnějších politických segmentů. Ale na druhé straně je třeba říci, že to téma korespondenční volby na Slovensku nebylo nějakým zásadním horkým politickým tématem a že to spíš tak bylo silně v pozadí jiných, daleko důležitějších záležitostí, protože když si vezmeme třeba ty statistiky z posledních parlamentních voleb v tom uplynulém roce 2023, tak bylo možné se tedy registrovat do té korespondenční volby někdy, myslím, do 10. srpna, čili v měsíc a něco před tím termínem konání těch parlamentních voleb, které se konaly 30. září. No a do toho 10. srpna se přihlásilo nějakých 70, 71, myslím, že to bylo 1000 voličů, zejména to byli voliči z České republiky. A to zase není, a tím spíš, že když se to pak ještě rozpílí v tom jednom velkém volebním obvodu, tak to zase nebylo z kvantitativního hlediska, to nebylo nějak významné, takže to nikoho příliš mnoho netrápilo, takže to spíš byla taková technikálie a proto tomu nebyla věnovaná taková pozornost. A to je, myslím, ten zásadní rozdíl oproti tomu, co teda teď vidíme tedy v české politice a v souvislosti tedy s tím probíráním té tematiky korespondenční volby v české politice. Že vlastně na Slovensku to nie je kombinované s tým nadobudnutím občanstva. Akože nadobudnutie občianstva je viazané napríklad aj na skúšku zo slovenského jazyka a to si myslím, že nie je až tak ľahko zvládnutelná vec. A tak slovenčina nie je ľahký jazyk, samozrejme čeština príbuzný. A že určite nejaké zotrvanie v krajine a už keď niekto má potrebu nadobudnúť občianstvo, tak by mal splniť aj tieto náležitosti. Vladimír? Já jsem ve faktické poznámce právě toto navrhl, když jsme probírali tu novelu zákona o nabývání občanství, že by se jaksi mělo prozkoušet dotyčné zájemce, jak zvládají svůj rodný jazyk a jak znají reálie života v České republice. A v podstatě jsem se doslechl, nebudu jmenovat o poslance, že přece je nechcete zkoušet naše spoluobčany. Jak vás to mohlo napadnout, že vy je chcete zkoušet, to je ponižující. No, takže to jsem se dozvěděl. Měl bych nicméně dotaz, já mám vždycky lepší dotazy než odpovědi. Tak mě napadá, jak to teda, kolik těch hlasů bylo, těch korespondenčních ze zahraničí, jste říkal nějakých 70 tisíc, že? A jak byly distribuovány? Protože podle toho, co říkali při debatě v parlamentu, někdo, já už nevím, kdo to přesně řekl, ale byl to někdo z té pětikoalice, tak mám pocit, že tam progresivné Slovensko excelovalo, že tam porazili Smer i Hlas, že tam je to určitě nadpoloviční většinu, progresivné Slovensko, takže oni samozřejmě to vidí, že ty korespondenční hlasy nejenom, že v České republice, ale i na Slovensku jsou vždycky v jejich prospěch, tak prostě to takhle tlačí. A já bych ještě se chtěl zmínit o jedné věci, a to je takzvaná Overtonový okna, neboli salámová metoda, kdy oni i to naznačovali Piráti, že to bude pokračovat. To je teprve začátek jejich kampaně. Začnou korespondenční volba z zahraničí, a to začne i hurta teda s těma podmínkama. Pak samozřejmě to ústavní soud, nerovnost před zákonem, bude korespondenční volba pro všechny občany. Pak očekávám volbu pro mladistvé od 16 let, to už je myslím v Rakousku, jestli se nepletu, nebo kde, nebo v Belgii. Pak bude následovat internetová možnost internetových voleb, to určitě budou Piráti tlačit, jo, to je úplně jasné. Tam už je to úplně nekontrolovatelné. Tam už se fakt musíte spoléhat na to, že no prostě nějaká vyšší moc prostě na ty dohlíží a že to nesfixlovala. Tomu nevěřím ani většinu. A pak závěrečná fáze, to jsem taky měl jako ve své poznámce faktické, že ten, kdo si na internetu najde, že existuje Česká republika,
tak prostě kdekoliv ze světa, tak se mu přihlásí do voleb a prostě, já chci, aby v České republice byli tito lidé u moci, tak to po internetu odklepnu, což je trochu nadsázka, pochopitelně, ale k tomu to směřuje, prostě směřuje to k rozpuštění té státní suverenity a toho národa, prostě aby zmizela, aby to, jak si, já tomu říkám, aby z toho vznikl jakýsi myšmaš. Mimořádně nebezpečí. Uh-huh. Má ještě někdo naše hosty nějakou... Já bych měl jednu takovou poznámku, spíš řekl bych takový moment. Jako celosvětově teď vidíme prostě začátek úpadku progresivistických hnutí a filozofií. Uh-huh. Takže teď samozřejmě přijde, že takový boj s časem, kdy ti konzervativci v těch jednotlivých zemích, které skutečně jako devastují ti progresivisté, si uvědomí, že by je teda už neměli volit, do čeho samozřejmě spadne i značná část lidí, kteří budou volit korespondenčně. A budou se potom při tom výběru těch kandidátů říkat, jako no dobře, tak progresivisty volit nebudu, tak kde je konzervativec a podobně. Jo. A už to vidíme i v podstatě na té pětikoalici, která se snaží vystupovat najednou, jakože jsou vlastně konzervativci, i když opatrně, že aby nehodili do stejné vody s náma. Ale přesto všechno už ta koalice prostě ten ultralevicový směr přestává držet, protože si uvědomuje, že to je konečná. Tak jenom by mě zajímalo jako váš názor tady na to právě z pohledu Slovenska. Ne, tak určitě na tom Slovensku to vidíme podobně, protože tam, když se podíváme na to rozložení těch politických sil po těch posledních parlamentních volbách 2023, tak jak jsem tady říkal v tom předchozím vstupu, tak se tady sformovala ta vládní koalice se Smeru, Hlasu a Slovenské národní strany, která reprezentuje spíš takový ten konzervativnější část slovenské politické scény a ta opozice spíš právě takovou tu progresivně liberální, protože nejsilnější politickou stranou je tam Progresivní Slovensko, pak je tam Svoboda a Solidarita, což je taky v podstatě strana symbolizující ten liberálně progresivistický směr. No a potom vlastně, oni jsou tam čtyři politické strany v té opozici, ale tři politické strany, řekněme, vytvořily takový neformální užší blok, který je založen na takové užší spolupráci. A to je tedy zmíněné Progresivní Slovensko, Svoboda a Solidarita, no ale teď přichází to hlavní, co chci říct, je tam třetí politický subjekt, a to je KDH, Křesťansko-demokratické hnutí, což je už podle názvu křesťansky založená konzervativní politická strana, dá se říci, že v podstatě taková po roce 1989 průkopnická strana na poli slovenského konzervativismu, no ale ona samozřejmě, ten její historický vývoj od roku 1990 do současnosti byl takový složitější, rozporuplný, komplikovanější, no a ona je spíš taková liberálnější, když to teď řeknu hodně zjednodušeně, no a ono to, dneska to vidíme, že v podstatě ona v té opozici spolupracuje právě s Progresivním Slovenskem a Svobodou a Solidaritou. Ale je třeba říci, že už si uvědomují i v KDH, že přece jenom je to problém. Je to problém pro ně, je to problém zejména pro její voliče a proto už jsou trošku rezervovaní v tomto směru. Takže to je jenom na doplnění. Právě jak jsem išla do Prahy včera, tak na pumpe jsme viděli noviny s manželom a tam bylo, že jasně se vyjadril Majerský. Že teda odmieta tú agendu LGBT a tak ďalej, čiže aj v tom KDH máš presne, jak si povedal, už ten pohyb, že sa snažia tak dostať nejaký ten konzervatívnejší pohľad. Dobře, pani Mirek? Ja bych trošku nesouhlasil tady s panem kolegou, poslancem. Já bych se to strašně přál, aby to tak už se těší, pak to bude, ale je tam jedno šídlo v pytli. A to je mladá generace. No, tam si myslím, že neúplně ideálně pracujeme. No, tam bychom měli přidat. Protože přesvědčovat a mladou generaci o našich postojích, zjišťovat, jaký mají způsob myšlení, jak uvažují, co je trápí. A tam je třeba napřímě teďka tu naši snahu. Protože jestli nám unikne mladá generace, na kterou právě tyto progresivisté cílí, tak dřív nebo později prostě dojde k renesanci opět progresivistických teorií. Takže já bych na jednu stranu to také cítím, mírné jejich oslabování, ale velice mírné. Ale ono třeba podívejte se na Polsko.
tak jsme si mysleli, že Polsko to už tam takhle jako, a podívejte se, co se tam stalo. Takže není ještě vyhráno a rozhodně to, že teď mírně oslabují, ještě neznamená, že ten trend je trvalý. Takže spíš naopak by nás to mělo podnítit to, abychom se zamysleli nad tím, kde nás tlačí bota, než začneme jásat, že už máme vyhráno a že už se to samo stane. Ono se to samo nestane, takže je třeba s tou mladou generací pracovat. Tady je ten paradox vlastně těch zaprvé prvovoličů, které ovlivňují školy, indoktrinují školy, umožňují vstup různým neziskovkám a různým aktivistům, aby těm dětem, když jim je 14-15, vysvětlovali, jak je svět krásný, multikulturní a jak mají být pomocníci vůči migrantům a jak mají prostě se soustředit, že jedině Evropská unie je to pravé, protože až těmto dětem bude 18, tak oni to budou mít v sobě a budou správně volit. To je jedna věc a co se týče těch pravicovějších voličů, tak tam je otázka vlastně těch 40% nevoličů, kteří jsou tady u nás, což je ale překvapivý, když to vemete kolem a kolem, že vlastně ta vládní koalice se soustředí na to korespondenční hlasování, místo aby se soustředila na to, jak zvednout těch 40%, který jim nevěří, který nevěří vlastně v regulérnost voleb, nevěří v jejich poctivost, nevěří v jejich reprezentativnost a hlavně nevěří těm politikům, kteří se díky těmto volbám dostávají k moci. Takže tam si myslím, že je docela zajímavý bod, středobod tady toho střetu, protože já to chápu tak, že v podstatě ta vládní koalice těch 40% hodila přes volbu. Jasně. Něco k tomu tady... Já jednak navážu na Jirku, kterýmu děkuji za skvělou nahrávku a na to, co bylo řečeno v předchozím kolečku. Nepochybně korespondenční elektronická volba a volba mladistvých je progresivistická agenda, obdobná typu manželství pro všechny, takové té nárokové společnosti, kterým se určitá část politické třídy minimálně v Evropě obrací na stávající voliče a snaží se získat nové voliče, zejména z řad mladé generace a prvovoličů. Ale už to její používání, jestli je přesně, jak to Jirka říkal, zaměřeno dovnitř státu nebo do zahraničí, je jiné podle toho, jak politicky zabarvené, jak vůbec vznikaly a vyvíjely se ty zahraniční krajanské komunity, anebo jaká je situace doma. Například v Polsku úplně suverénně mezi zahraničními Poláky dominuje Právo a spravedlnost, čili konzervativní síla. Tam mají 70-90% američtí, kanadští Poláci a podobně. Je to přesně díky tomu, že se formuje jako antikomunistická síla, kdežto oni Tuska označují za kryptokomunistu, pro německého politika a podobně, takže tam je ta diaspora úplně jiná, ale bez ní by měly ještě slabší výsledky kačinští, respektive Právo a spravedlnost. Naopak u nás účelově míří, a to je nepochybné z toho, jak jsme si to popsali, pouze na zahraniční voliče, ale ne na ty pendlery a takové ty, které jsou tam krátkodobě. Ty volit mohou, už volí, mají trvalé bydliště, volí buď tady, nebo si dovolenou od týden odloží a podobně, přejedou se volit zpátky, ale jenom na ty, vlastně v úvozovkách Čechy, který tu nežijí desítky let a je to teď už vzhledem jako k věku ta vlna 68. emigrace, která vychází jenom, co se týče České republiky, z mainstreamu, že si otevře Seznam, maximálně web České televize, a kde je pětikoalice označena za obránce západní hodnot proti ruské agresi na Ukrajinu a opozice jako dezoláti Putinovi agenti, kteří ty demokracie rozbíjí, přičemž realita je opačná. Ale to už ani těm lidem nemůžeme vyčítat, jsou to i starší lidé, a když někdo žije v této propagandě a ještě měl tu životní zkušenost, nebo jiný, tak je jasné, jak volí. A volí tak i v tom stávajícím fyzickém modelu. Ale Marek Benda a další představitelé pětikoalice na otázku, proč tedy, a to by bylo logické, nezavést tedy jako první nebo vůbec rovnoprávně korespondenční volbu České republice, řekli, to ne, to už kdybychom zašli tam daleko, to my nechceme. Ale je to hlavně z toho důvodu, že mezi těmi 40% nevoličů nedominují
netroufám si rovnou, ale určitě tam nedominují voliči pěti koalice. Protože lidé, kteří jsou spokojení, podporují aktivisté, vidíme to na volbách v Praze, suverénní pěti koalice volí, pak je takový slogan, chudoba nevolí, čili lidé, kteří jsou frustrovaní, říkají, že volby už nemohou nic změnit a jsou naladěni hlavně více protirežimně, ty volit nechodí. A ty, kdyby hlasovali, čili já se třeba troufnu prognózu, že kdyby byla korespondenční volba nebo volební povinnost České republice, tak posílí stávající opozici. Čili i na tomto je vidět ta česká silná účelovost tohoto návrhu. Uh-huh. Jasně. Já z časových důvodů přejdu ještě na jednu otázku, trošku jinou, když tak máme ty hosty z experty teda na Slovensko a hosta ze Slovenska. Blíží se prezidentské volby, takže v rychlosti trošku, jak to vypadá, jaký jsou kandidáti. Silvia, začni. Máme kandidáta z lavicového spektra, který je podle mě jasný favorit. To je Peter Pellegrini. Mně osobně je velmi sympatický. Nakonec dneska jsme mali možnost si vypočuť názor bývalého prezidenta Zemana, který povedal, že je ten ďábel, který má nejbliž k andělom. To bylo poetické, to bylo velmi krásné. A já si myslím skutečně, že Peter Pellegrini může do politické scény vniesť druh pokoja. A to je... To podľa mňa vznikne konšteláciou, že premiér Fico je samozrejme z lavicovej politiky, Pellegrini je liberálnejší, je to vlastne rozdelená pôvodne jedna strana. Myslím si, že tí ľudia sa tam nájdu, keď vznikne rovnováha medzi prezidentským úradom a premiérom, alebo teda väčšinou v parlamente. A lebo súčasne máme možnosť sledovať, je tam pani prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá polarizuje. A to je presne práca týchto liberálov, ktorí si povedia, že no dobre, tak ona je zvolená prezidentka, ale ona je prezidentka všetkých Slovákov. Lenže ona sa tvári ako prezidentka len nejakého mainstreamu, nejakej menšiny, ktorá si myslí, že teraz bude diktovať. A je to aj fascinujúce, že oni napríklad v tých voľbách veľmi pohoreli do Národnej rady, ale premiér Ficovi diktujú, že čo neplní, a on tak veľmi pekne povedal, že no prepáčte, ja som tu neni na to, aby som plnil program progresívcov. Skutočne na Slovensku nastala politická elegancia. Musím týmto konštatovať. No, samozrejme toto liberálne spektrum má celku dobrého kandidáta, to je pán Korčok, dlhoročný diplomat. Musím povedať, že áno, on si to odpiky, si to odslúžil cez konzula, cez prvého tajomníka druhého, veľvyslancov, bol na veľvyslanectve v Spojených štátoch, v Bruseli bol, bilaterálne, myslím, multilaterálne robil. Ako sám sa vzdelával, myslím, že hovorí francúzsky, nemecky, anglicky, to je všetko v poriadku. Až na to, že on zastáva mienku Bruselu a Washingtonu, nie Slovenska. A preto to ako celkom dobrý kandidát sa vlastne diskvalifikuje sám seba vo voľbe na prezidenta tým, že dáva najavo, že on zastáva teda nejakú inú, iné Slovensko, nejaké iné názory, naše miesto v Bruseli, alebo niečo také. Akože, ale nie Slováko, nie na Slovensku. Ja patrím do pravicového spektra, ja sa cítim byť veľmi konzervatívna, ale pán Korčok v skutočnosti konzervatívne spektrum nezastupuje, viacej ho paradoxne zastupuje pán Pellegrini. A keby som si tak politicky vyanalyzovala pána Korčoka, tak je to ľavicový liberál medzi nami. Ako napriek tomu, že... Dobre, tak máme tam ešte pána Harabina, spomeňme aj pána Štefana Harabina, akože exkluzívny právnik, sudca, veľmi úspešný, ako jeho procesy nemajú chybu, jeho znalosť práva nemá chybu, ale nemyslím si, že pán Štefan Harabin, doktor Harabin, že má tú kvalifikáciu na prezidenta. To je tiež dneska, jak sme zažili od pána prezidenta Zemana tú vtipnú poznámku o tých politologoch. Nechcem to citovať do detailu. Ale áno, nemá tú kvalifikáciu. Takisto si myslím, že pán Korčok má ten handicap, že je diplomat a nemyslím si, že diplomat je kvalifikácia na prezidenta. Lebo je to len časť jeho práce reprezentovať krajinu navonok. V podstate on má v tej krajine
sa zaslúžiť o to, aby tam bol pokoj, aby boli vyvážené zákony, aby sa riadne pracovalo medzi parlamentom a prezidentskou kanceláriou. Mm-hmm. Napríklad aj vo vojenskej politike, nie však on je vrchný veliteľ, čiže tiež musí tam byť komunikácia medzi ministerstvom zahraničných vecí a prezidentskou kanceláriou. A tak isto sa to týka, no nechcem zachádzať do detailov, a tá tajné služby, je tam diplomácia, je tam strašne veľa práce, ktorá je orientovaná dovnútra krajiny. Silvie, ja som si mluvil, pretože bohužiaľ teda mám další program, ale myslím, že môžete pokračovať i bez mňa, ja už som väčšinu svého řekl a určite to rozeberete dál do väčších detailů. Takže ďakujem ešte jednou za pozvání, přeji vám hezký večer. A divákům také na skvěle. Děkuji, Moniko. Prosím, tak já se teda sedím zde na místo a můžeme ještě pokračovat. No a teď už někdo jiný, já už jsem to mluvila. No já bych chtěl dotaz na Sylvii a na Pavla právě té prezidentské volbě, protože hovoří se v souvislosti s kandidaturou Petra Pellegriniho, ale i podle toho, jak ty volby dopadnou, o tom, že to může být, a na to já se ptám, zasetí určitého dračího vejce do zatím jednoty a souladu té nové vládní koalice a zdá se teda, zeptám vás, odvlaku znalců Slovenska, je možno čekat, jako to bylo v období, když byl premiér Mečiar a prezident Michal Kováč, čili bývalý straničtí vládní kolegové, že mezi nimi došlo, i když třeba z jiných důvodů, k velkému konfliktu nebo v tom rozdělení Kiska Fico, že premiér a prezident šli proti sobě, a nebo že se dá spíš očekávat období zapomenuté, ale možná ne proto, a velmi klidné éry prezidenta Gašparoviče, který vládl jak s premiérem Ficem, tak i s pseudopravicovými premiéry a vládl celkem. To soužití bylo celkem vyvážené a nekonfliktní, tak co se zde čeká? No, tak já si myslím, že v prvé rádě, čo si vzpomenul, že prezident Kováč a Mečiar, no v té době vlastně o nič nešlo. Ako, ľudia boli spokojní, privatizovalo sa veselo, nechcem povedať, že rozkrádalo, kto chcel zmizol do zahraničia, ako tie problémy neboli v tej miere, ako som napríklad, teda všetko sa dalo vybaviť, akože a úplatok, ale v podstate nejako to celé išlo. Čiže Mečiar si mohol tento konflikt dovoliť. To, že Mišo Kováč statočne vydržal v úrade, ako tam má moje sympatie k tomu. Potom si myslím, že teda, aby som nadviazala hneď na aktuálnu situáciu, ja si myslím, že momentálne sme v situácii, že tak, jak sme to aj dneska počuli na seminári, že no, my sa rútime do záruby. Že máme príliš vysoké ceny energie, máme príliš malú natalitu, teda máme malú porodnosť, máme malo ľudí, vzdelanie ide dole vodou, a to nie len u nás, ale celoevropsky. A teraz ja by som nechcela byť v koži premiéra Fica, že a toto treba nejako vykopnúť z autu. No, čo on chudák môže robiť? Tak zabezpečiť nejakú lacnú energiu, stabilizovať vôbec ten právny systém, však máme veľký právny problém, napríklad so špeciálnou prokurátorou, to chce byť doriešené, ale tak to tu nie je momentálne téma, ale týka sa to strašne veľa ľudí. Napríklad, až nie tak v sekundárnom poradí sa to týka ministerstva vnútra a týka sa to treba aj nášho vzťahu k migračnej politike. A toto všetko, jemu teda padlo do lona tieto problémy, ktoré on riešiť musí. Takisto ja si myslím, že jeho cesta na Ukrajinu teraz bude veľmi tvrdá o vyjednávaní zrovna tých energií a neviem akých ďalších podmienok obchodných, ale nemyslím si, že premiér Fico si momentálne môže dovoliť nejaký konflikt alebo nejaké, ja by som povedala, že politické vystrajanie, čo by som nazvala to, čo robil pán Mečiar. A teraz ten Peter Pellegrini je tiež právnik. A tam vidím to premostenie napríklad k vzťahu napríklad pán prezident Kašparovič ako právnik, premiér Fico ako právnik. Čiže v podstate čo sa udialo? Riešili sa zákony, ale neriešili sa, že a teraz mne sa to nehodí, nie, ale pani prezidentka Čaputová a budeme robiť obštrukcie, ale riešilo sa, že sa vážne na tých zákonoch pracovalo a výsledky boli skutočne dobré zákony, ktoré vyšli. A to nikto nepripísal prezidentovi Gašparovičovi k dobru toto. Akože zase hovorím o lavicových politikoch, ale všetok rešpekt, pretože sa zachovali konzervatívne.
A já jako konzervativně cítiaci a mysliaci člověk, mně vyhovuje, keď něco je čitatelné a občanovi tiež vyhovuje, keď sa vie zariadiť. Však ten, čo máme kameň úrazu, sú momentálne hypotéky. No čo znamená hypotéka? No gule na nohe, že vy ju musíte splatiť. A teraz vám zrušia firmu? Alebo vám zákon zmení vôbec podmienky vášho podnikania? Alebo, alebo vám zrušia školu? Alebo ja neviem, čo sa stane? Vypukne tu nejaká veľa aj tie. A čo vy bude stať na to zvonenie? Kto by chcete volala? Tak bude pán Diležanovi. Jo, dobře. Ano. Chceš ještě pokračovat? Nebudeme ještě slovo no, Pavlovi? To si myslím, že Pavel by k tomu dobře, něco nebudeme mít. Já bych v zásadě souhlasil s tím, co tady říkala Silvie, a možná bych to tady jen doplnil, nebo některé věci řekl jinými slovy. Určitě si nemyslím, že by v případě vztahu premiéra Roberta Fica a potenciálního tedy prezidenta Petra Pellegriniho nastal nějaký výrazný konflikt a že by se to dalo přirovnat k tomu, co jsme viděli v 90. letech, pokud jde o vztah Michala Kováče, co by prezidenta a Vladimíra Mečiara, co by premiéra. Byla to úplně jiná doba obecně, ale i pokud jde tedy o konstelaci a poměry na Slovensku, ve slovenské politice a společnosti. A v podstatě souhlasím s tím, že Robert Fico, on je taky dost racionálně uvažující politik, který samozřejmě si uvědomuje, že v podstatě klíčem nebo jedním ze zásadních pilířů jaksi jeho možného úspěchu v té funkci premiéra teď v tom nadcházejícím volebním období je právě to, co on neustále vlastně opakuje, že základem je spolupráce Smeru a Hlasu a v podstatě na tom je postaveno vůbec to fungování té vládní koalice, která vznikla po posledních parlamentních volbách. A tohle to bude Robert Fico určitě chtít pokračovat a souladu s tím je i to, že Smer naprosto otevřeně deklaroval podporu Petra Pellegriniho, že ve Smeru vůbec nejsou žádné úvahy, že by Smer postavil nějakého svého vlastního kandidáta. Smer podporuje Petra Pellegriniho, to je jeden z faktorů. Na druhé straně Hlas, který před volbami byl tak trošku na pomezí těch dvou základních táborů, pokud jde o tu strukturaci té slovenské politické scény, tak tím, že Hlas tedy se po volbách stal součástí té vládní koalice Smeru, Hlasu a Slovenské národní strany, tak se nejenom pokud jde o vytvoření té koalice, ale pokud jde i o tu praktickou politiku, když se podíváme na tu praktickou politiku Hlasu, teď pokud jde o to fungování té vládní koalice v těch prvních měsících, tak tam vidíme, že ty postoje, názory, zájmy Smeru a Hlasu se dost zbližují až do té míry, že už skoro ani nerozeznáme, kde končí Smer a začíná Hlas, nebo naopak. A dokonce se v souvislosti s tím, že pokud Peter Pellegrini tedy se stane slovenským prezidentem, tak on se bude muset vzdát funkce předsedy Hlasu a Hlas bude hledat nástupce ve funkci předsedy. No a ono je možné, že Hlas tedy jaksi bude reprezentovat nový předseda, ale ono je taky možné, že Hlas splyne se Smerem, protože i ta úvaha se dost jaksi objevuje v tom veřejném prostoru, že by se tyto dvě strany mohly, vlastně, které mají tedy společné kořeny a jsou ideově, programově dosti podobně orientovaný, takže by mohly tedy časem splynout, no a to by ještě víc nahrávalo tomu jaksi spíš konsenzuálnímu vztahu mezi Robertem Ficem a Petrem Pellegrinim. Takže ono poměry na Slovensku i obecně, pokud jde o postavení Roberta Fica, Petra Pellegriniho, pokud jde o jejich, řekněme, povahové osobnostní charakteristiky, tak ty vůbec, myslím si, že nezakládají nějaké předpoklady nějakého konfliktu. Ano, nedá se říct, že by ve všem jaksi se ztotožnili, ale určitě si myslím, že to bude takové, že spíš to bude odpovídat skutečně tomu, co jsme tedy zažili v tom období tedy koexistence Roberta Fica, co by premiéra, Ivana Gašparoviče, co by prezidenta, tak spíš se to bude blížit tomu vztahu. Jasně. Vladimír, něco? Já bych jenom dotaz, že tady nejsem tak orientovaný v té, takže já se budu spíš ptát. Ke mně se doneslo, že vlastně předseda Hlasu, pan Pellegrini, jak jste tady správně zmínil, byla na váškách, na kterou stranu se připojit.
A pak nakonec ti jeho podřízení, ti zvolení poslanci, to jakýmsi způsobem přiměli, aby se dal na stranu Smeru. Tak já uvažuji takhle, pokud on se nevymaní z toho, pokud se vymaní z vlivu těch poslanců, a už to bude předseda, a z hlasu, jestli pak nenastane jeho přesun zase směrem k tomu liberálnímu myšlení, že se přiblíží té druhé skupině, jo, liberální, aby nevyvažoval pak jako tím směrem k tomu liberálnímu pohledu na svět, ale jestli se toho máme jako tak trošku obávat, že prostě on ve svém jádru je spíš liberálnější a že k tomu konzervativnímu pohledu byl přinucen svými spolustraníky, hlavně tedy těmi poslanci zvolenými za hlas. Tak jestli by to takhle nemohlo být nakonec. Je to spíš spekulace, ale no, je to možný. Tak samozřejmě, že já vím, já jsem sledoval dost podrobně tu situaci uvnitř hlasu. Je pravda, že v tom hlase byli, řekněme, ti více konzervativně zaměření představitelé, kteří tedy preferovali už před volbami a dá se to dokázat i na jejich vystoupeních a výstupech, že preferovali spolupráci se Smerem. Je pravda, že tam na druhé straně byli taky ti liberálnější členové hlasu, kteří možná měli spíš blíž k tomu liberálně progresivnímu bloku a je zajímavé, že to jsou někteří ministři dnešní Ficovy vlády. Potenciální kandidáti, na budoucí předsedy. No a ono Petra Pellegriniho já bych viděl někde ve středu mezi těmito dvěma skupinkami, ale říkám, to nebyl nějaký vážný rozkol, nebyla to nějaká vážná diferenciace, to je skutečně spíš mluvím o nějakých odstínech, takže ano, to, že Peter Pellegrini je víc liberální než Robert Fico, to asi je realitou, ale je třeba říci, že tím, že Peter Pellegrini už také je nějakým způsobem dosti aktivním aktérem tedy té politiky, kterou tedy provádí, myslím, že té praktické politiky, kterou provádí tedy vládní koalice po té, co se tedy Ficova vláda ujala tedy vládnutí, tak on už si trošku jak i stížil tu cestu k té druhé straně, takže to bude mít komplikovanější, aby nějakým způsobem se dostal na tu druhou stranu. Tvoj názor? No, já bych chtěla reagovat těž na toto, že zoberme si, čo vlastně to liberální spektrum může ponuknout vlastně tomu voličovi. A tu by som rada nadviazala na dnešný seminár, že ten Brusel ponúka zlé riešenie, čo sa týka ekonomiky, to sú sankcie a tak ďalej, zdvíhanie daní, potom máme Green Deal, to znamená zase ďalšie zdvíhanie daní, potom príjmanie utečencov, to znamená zase zdvíhanie nákladov na zdravotníctvo, penzijný systém, školstvo a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že ten liberalizmus, skutočne, ako hovoril Jirka, že momentálne nie je pre toľko ľudí atraktívny, aby sa z neho dalo urobiť nejaká seriózna politická strana, ktorá môže zavážiť. Že veľa ľudí si uvedomilo, sme mali demonstrácie treba v Nemecku, ktoré išli ruka z rukou, a treba, že producenti potravín, aby som teraz nepovedala sedliaci, ale producenti potravín, majú ten problém, že teraz nedostanú tú zelenú naftu, ale každý, kto produkuje potraviny a žije na vidieku, má príbuzných, ktorí pracujú v nejakom blízkom meste, čiže sú tzv. Pendleri, že jazdia s autom tú hodinu do práce. Ono, tá realita je taká, že už sedia v tom aute dneska štyria a delia si tie náklady na benzín. Keď ten benzín je ale o to drahší, že sa im už neoplatí ísť do práce, tam je koniec toho liberalizmu. Koniec liberalizmu je tam, kde otvoríte peňaženku a v nej nič není. A v tejto situácii pomaly všetci sme. Keď ja osobne som každému rozprávala, idem na nákup, ktorý ma stal 40 eur a teraz ma stojí 100 eur, no tak to je viac ako 100% dvihnutie cien. A to sa týka všetkých. Takže niekto, kto má ohraničený príjem a dvihne sa mu náklad na naftu, dva náklad na elektriku, tak si to veľmi dobre rozmyslí, čo bude voliť. Či nejaký Green Deal, alebo že pre Boha už to dajme hospodárstvo nejako dokopy. Čiže tam si myslím, že áno, tí ľudia, aj ktorí si povie, že zachráňme planetu, nie? Že krásne to povedal
prednášajúci váš kolega, že zachráňme planetu a zdochníme pri tom. No, tak veľa ľudí to není až tak ochotný zdochnúť, nie? Že už im stačí vyhľadnúť a už si to rozmyslia teda, že na aké tie myšlienky politické podporia. Pretože táto kríza, ktorú sme si tu vyrobili, je ideologického pôvodu, tá nie je žiadneho iného pôvodu. Mm-hmm. Takže toľko k tomu liberalizmu a atraktivite toho liberalizmu na Slovensku, by som to dal. Ja to jenom myslím, že krátce doplním. Řekl to tady Pavel i Silvie. Jedným z problémů je to, že i kdyby Pellegrini krásně chtěl, protože spíš typu, že nebudu chtít, tak liberálové nebo progresivisti ho nikdy neadoptují, nikdy ho nevezmou za svého, vidíme to všude v těch zemích u nás ve střední Evropě, jim se nezavděčí někdo jenom něčím, že je v něčem podobný, musí být úplně ve všem, totálně devotně podřízený, to Pellegrini není, navíc tam, a to jenom odhaduji vzhledem k věku a ambicím, může usilovat o druhý mandát a tam se bez voličů Smeru prostě neobejde, v žádném případě to by byla konečná. Ne tedy Kateřina, ale jeho konečná, ale zeptám se na třetího hráče, sice malého, ale důležitého, a viděli jsme nějaké kroky pana Danka v poslední době, jaká bude ta role SNS, jestli se v úvozovkách uklidní a bude poté, až, nebo když bude Pellegrini zvolen, požadovat nějaké ústupky, nějaké pozice a bude držet lajnu, protože Danko a těch chce jí v minulé vládě držel v podstatě. No tak určitě Andrej Danko samozřejmě také potvrdil, že tedy bude kandidovat na prezidenta, ale je třeba říci, že ta jeho pozice je velice slabá z mnoha důvodů. Silvie už tady zmínila jiného podobně ideově zaměřeného kandidáta Štefana Harabína, který je, řekněme, takovým kandidátem toho národně konzervativního, národně konzervativní části politického spektra. Když se podíváme na ta data z těch zatím zveřejněných průzkumů veřejného mínění, tak Štefan Harabín je někde mezi 5-10%, kolem 8% má, takže to je docela, tam jsou docela ty šance slušné. Naproti tomu Andreje Danka, tam jsou to preference někde v rozsahu statistické chyby, to jsou, já jsem viděl nějaké ty průzkumy, kde měl nějaké 2-3%, takže to je skutečně, a ono i lidé ze Slovenské národní strany mi říkají, že Andrej Danko, pokud bude mít preference třeba kolem 5%, tak do toho půjde, tak to nevzdá, ale pokud ty preference bude mít kolem 2-3%, tak to možná sám zdá. Je třeba říci, že ta pozice Andreje Danka, já jsem tady říkal, že ta pozice Andreje Danka na té slovenské politické scéně je velice problematická. Jsou tam jednak dlouhodobé faktory, protože je skutečností, že Andrej Danko byl ten, který má, už to řeknu tady hodně v uvozovkách, zásluhu na tom, že ji vyvedl z parlamentu v minulých parlamentních volbách 2020. Shodou řady faktorů, to teď asi není čas rozebírat. Ta Slovenská národní strana, která v tom uplynulém volebním období 2020 až 2023 byla mimo parlamentním subjektem, se v těch posledních parlamentních volbách 2023 do toho parlamentu opět vrátilo, ale je třeba říci, že to nebyla ani tak zásluha Andreje Danka, ale byla to zásluha spíš toho, že ta strana se otevřela, vytvořil se projekt otevřené kandidátky Slovenské národní strany a že za tu stranu kandidovala řada významných a zajímavých osobností z veřejného společenského života nebo z menších národně konzervativně zaměřených politických stran a že to nebyla tedy zásluha primárně Andreje Danka. No a teďko v podstatě, kdo sleduje tedy jaksi různé záležitosti, různé události na Slovensku, tak Andrej Danko měl teď takovou jako nešťastnou dopravní nehodu, no která a spíš nešlo ani tak o tu samotnou nehodu, jako spíš o to, ale to je takový obecnější jev u těch politiků, že ani ne, tak když se dostanou do nějakého maléru v uvozovkách, tak to není až takový problém, to se může každému stát, že se mu stane nějaká nehoda dopravní nebo jiná, ale spíš to, když potom to vysvětluje různě a zamotá se do různých, jaksi ne úplně přesvědčivých vysvětlení. A to se právě Andreji Dankovi stalo osudným, takže on je teď předmětem určité zvýrazněné kritiky, samozřejmě z řad opozice, ale ono mu to samozřejmě nepřispívá, i pokud tady jde o ty nějaké jeho aspoň trochu potenciální šance v těch prezidentských volbách. Takže ten Andrej Danko je skutečně velice slabým kandidátem a
ta jeho kandidatura je skutečně spíš tak jako, že nějakým způsobem teda, aby ta Slovenská národní strana, tedy jako jeden z těch koaličních partnerů, také teda nějakým způsobem nominovala do té prezidentské volby svého kandidáta, ale je to spíš formální záležitost. Děkuji za slovo. Já tady budu reagovat na ten úpadek toho liberalismu. Já si tím nejsem úplně jistý. Jo. Já si počkám na volby do Europarlamentu. Jo. Až uvidím, že do voleb do Europarlamentu došlo k nárůstu konzervativních sil, významnému nárůstu, že tam bude mít nějaké zásadní slovo a vlastně ty nesmysly, z našeho pohledu nesmysly, které jsou tlačeny Evropskou unii, ale to není jenom Evropská unie, to je jakési, jak bych to řekl, narrativ, moderní slovo narrativ, který je v té západní společnosti rozlezlý povšechně, tak pokud nepodaří ten narrativ zlomit, oni se vždycky budou vymlouvat, že ta inflace je způsobená válkou na Ukrajině, že hospodářský úpadek je způsoben pandemií, která rozbila dodavatelské řetězce. A pořád budou mít další a další výmluvy, proč to není z důvodu aplikace Green Dealu. A vždycky budou lidé, kteří tomu budou věřit. Jo? Vždycky. Prostě to, že nějací chudáci na Slovensku to si už nemají takzvaně do úst, protože tam se zdražili o 100% potraviny. Neznamená, že to oslabí ty progresivisty, protože to akorát naštve voliče Fica nebo Slovenské národní strany a to ale nezmění volební výsledek. Že jo? On se změní, až se naštvou tito voliči těch progresivních sil, anebo voliči těch sil, které se tváří, že jsou mírně konzervativní a přitom jsou progresivní, nebudu jmenovat u nás. No ale já vím, jak to dopadne. To dopadne tak, že už se k tomu schyluje, že prostě politici odložení k ledu, nebo kteří se tam takticky odložili k ledu, nebudu jmenovat, jednou začíná to na ko, tak tento prostě vyleze z díry a bude úplně polepšen a bude to zachránce našeho národa, našeho státu a prostě budeme pokračovat dále. Takže já si myslím, že pokud my i bychom z toho vystoupili, jako to znamená, že tady by vyhrála nějaká, bych řekl, více konzervativně laděná opozice, což tedy, když to bude ANO, což to tak vypadá, že by zatím vyhrálo ANO, tak ta je proevropská. Ta jenom říká, že jak reformní komunisté, my to chceme reformovat, jinak je to v pohodě, ta myšlenka. Takže pokud se nepodaří ten narrativ zlomit, celoevropský, celosvětově, tak do té doby budeme všichni ty malé státy tahat za kratší konec provazu. To znamená, představte si, že by byla vláda ANO s podporou SPD, jak to bude mít těžké, jak ta Evropská unie jim bude dělat na schvály, aby jim to osolila, aby na její hlavu pak dopadla zloba lidí, kterým se zhorší ekonomická situace. A oni ty páky mít budou, vždyť my jsme navázáni na Německo. Takže určitě už tam vidím a teďka si ty možnosti a teďka si představte, jak bude reagovat tisk. A to vidíme i na Slovensku na konci, jak komunikuje vláda pana Fica z masmédií hlavního proudu, asi tam není velký kamarádský vztah. A toto, co se děje na Slovensku, se může dít za 2 roky u nás. Jo? Takže se dívejme dobře na Slovensku, co se tam děje. A já ještě jednou varuju důrazně před velkým optimismem, že progresivismus je mrtvý. Jo? Pokud, jak jsem říkal, ten narrativ bude žít, tak prostě může vždycky znovu začít prosperovat, zvlášť přes ty mladé lidi. Dobře to bylo zaobalené, byl to takový jako začátek konečného slova, protože čas už nás tlačí, takže jestli vy další Já bych se ráda reagovala na to, že keď si zobereme predošlé prezidentské volby, kde byla zvolená Zuzana Čaputová, vlastně vyčerpalo to progresivcov tak,
ta kampaň aj personálne, nie, finančne neviem, ale personálne určite tak, že už sa nedostali do Národnej rady v ďalších voľbách. Teraz máme podobnú situáciu, že ide sa voliť prezident, voľby do Národnej rady síce zvládli, ale teraz kde je ten potenciál voliť toho prezidenta? A všetci vieme, že veľmi zlá situácia je na voľby, keď je vonku zima. To aj ako posledne Korčok mal teda tú poznámku, čo si myslel, že má vypnutý mikrofón. V tej zime tí ľudia jednoducho vám nebudú behať po uliciach, nebudú robiť nejaké manifestácie a tak ďalej. A to je tá platforma progresívcov. Potom druhá vec, ktorú ja vnímam, je, že povie sa, že niekde bolo 20 000 demonstrantov, no bola som tak, no keď ich bolo 5 000, tak buďme veľkorysí, falšuje sa to jednoducho. Presne tak, jak sa v Nemecku falšovalo, že koľko bolo ľudí na demonstráciách proti AfD a tak ďalej. Čiže chápem, že sa mobilizuje táto scéna, ale ja to vidím ako nejaký taký upadajúci prvok a skutočne tí veľmi mladí ľudia v tom už nevidia nejaké to nadšenie. Že to zachraňovanie planety, neviem, či medzi tými 17-18 ročnými ešte rezonuje. Ty si žil zase v nejakom inom svete, ktorý je nám zatiaľ ešte neznámy. Politicky. Ja bych tam možná ešte k tomu přidal jednu poznámku. Ono, ten úspěch těch liberálně progresivních sil je v případě, že ty, kteří tuto politiku nabízejí voličům, s touto politikou oslovují voliče, tak to musí mít ještě nějakou tu přidanou hodnotu. Nejde jenom o to prosazovat tu agendu, teď si tam můžeme dosadit ty stěžejní teze, čím je tato politika charakteristická. Tímhle můžou oslovit ten svůj skalní elektorát, který stále mají, ale přece jenom oni musí oslovit takové ty vlažné voliče, neukotvené, nerozhodné lidi, kteří nechodí k volbám. A tam tomu vždycky musíte dát nějakou, musí to mít vždycky nějakou tu přidanou hodnotu. Takže vždycky je to o tom, že vyrobíte nějaký ten příběh, nebo je to o nějakém marketingovém produktu. No a tady to krásně ukazuje, když si srovnáme ty prezidentské volby, které nás čekají na Slovensku, a když to porovnáme s těmi minulými prezidentskými volbami, tak Zuzana Čaputová, ten úspěch Zuzany Čaputové byl o tom, že, co si budeme povídat, byla to žena. Byla to žena, atraktivní, prostě svým, samozřejmě neříkám, že to byl jediný z faktorů toho úspěchu, ale prostě byl to jeden z faktorů, který se na tom nějakým způsobem podepsal. Samozřejmě to, že to byla žena, ale je, že se nějakým způsobem, že se nabízel takový ten příběh té právničky, která... Film, plus video, které korešpondovalo s tím filmem, jakože to bylo dobré připravené kampaně, zatím nič takové. Přesně, to byla výborně zpracovaná marketingová kampaň, která vyšla. Teď, když to porovnáme s tím kandidátem, který jakoby pokračoval do té politiky, kterou reprezentovala Zuzana Čaputová, tak Ivan Korčok tomu schází nějaká ta přidaná hodnota. Přece jenom je to diplomat, takový neúplně výrazný, suchár, ano. No a ještě můžem to retoricky neúplně přesvědčivý. Kde ľudia na něho negativně reagují, teda jednoduchí ľudia, s kterými mám jako s voličmi dočinenia, mu vytýkajú, že on sa tvári, ako keby mal na to nárok. Čiže ja v tom vidím určitú formu arogancie, ktorú tí ľudia rozumejú a vyjadrujú týmto spôsobom. Čiže to je tiež také, no, je to taký neľudový kandidát, kdežto musím povedať, že Peter Pellegrini tento dojem nerobí. Má lepšie karty, ale tento dojem skutočne nerobí. Přesně tak, když se podíváme, minulý týden Peter Pellegrini oficiálně oznámil tedy kandidaturu, bylo to pompézní akce v opeře v Banské Bystrici a je třeba říci, že to zase, když to máme nějak marketingově, propagačně, tak to byla skutečně perfektně zvládnutá akce a výborný start tedy do té prezidentské volby. Chceš, Tomáši, k tomu ještě? No, jenom doplním to, o čem hovořili mý předřečníci. Moje první teze je, že ač to tady zaznělo i třeba v našich minulých debatách, tu tezi razí Jirka Kobza, tak já v tomto s ním nesouhlasím a spíš jsem blíže stanovisku Vladimíra Zlínského.
ten boj, politický boj ve střední Evropě v našich zemích není, nebo to, ta dominantní osa není pořád progresivci versus konzervativci. Daleko silnější je ta osa ve vztahu suverenita Evropská unie. Protože u nás není konzervativnější strany, teď nebudu hovořit to SPD, než jsou lidovci. Uh-huh. Ale zase zároveň není větší eurohujerů, než jsou tito lidovci, navázaný na Německo a podobně. Jo, pletčem se to podobné s KDH, byť tam to není slovenským, byť tam to není tak typické. Takže toto, už jenom tato teze tohle to popírá. Uh-huh. Velmi důležitý, byť třeba jsme o tom mluvili v té první části, ale uh-huh. jinak to voliči nevnímají, je volební systém. Kdyby tady byl systém jednoho volebního obvodu, tak spojenectví ANO SPD porazí pětikoalici. No ale zároveň, jak tím potvrdím, co říkal Pavel, je třetí, to je ta role marketingu. V našich prezidentských volbách, byť to už bylo po špatnou zkušeností, s tragickou zkušeností s vládou pětikoalice, vyhrál prezident Pavel, pětikoaliční prezident a suverénně volil ho asi 15% voličů SPD, jo, čili to, což by bylo jinak rozumově nezdůvodnitelné, ale bylo to nepochybně tak. Jo, takže ty faktory jsou, se prolínají, jsou v každé zemi ovlivněné některými závislými proměnými, jako je právě třeba volební systém, volební cyklus, straní podoba stranického spektra a podobně. A pořád je tam strašně důležitá, asi i dominantní, pozice a role těch stran vůči Evropské unii i jejich zakotvení v těch evropských frakcích a to bude velmi důležité, jak v těch evropských volbách do Evropského parlamentu, tak v evropských volbách s velkým E, to jsou ty volby v těch důležitých zemích, Německo, Francie, kde když ten pohyb nastane a dojde k nějaké alternaci, tak potom se mohou teprve dít věc větší. Já jsem ještě chtěl říct jenom krátce, já bych se přece jenom vrátil ještě k té mladé generaci. Aha. Já to považuji za nesmírně důležité. My s nimi jednáme, s těmi mladými, snažíme se jednak z vysokoškoláky, jednak ze středoškoláky diskutovat. A když s nimi diskutujeme, tak tam vidíme, já bych řekl, takové pole neorané, je vidět, že, aspoň já jsem mám takový pocit, že oni ty informace, co dostávají ze školy, jako jsou úplně něco jiného, než co jim říkáme my. Jo? A já vidím, jak se hrají s mobilama, když tam přijdeme, a když já řeknu, já vám nebudu přednášet, já se vás budu ptát, jaké máte, co vás trápí, co byste chtěli změnit, jak byste to udělali, jaký máte, jak dlouho strávíte, kolik hodin na počítačových hrách, hrajete v noci, tak všichni ty mobily položí a začnou s náma diskutovat. A začnou se zajímat, jim se úplně rozzáří obličeje. Takže já tady chci říct, že tady je ohromný prostor. Já samozřejmě nechci, aby, až to uvidí někdo z řad našich oponentů, že chci ovlivňovat mladé voliče politicky. Ne, já nechci šířit prostě něco, co je v zákoně, není povoleno. Ale já navrhuji, abychom nejenom my jako SPD, ale všichni politici více té mladé generaci věnovali a přednesli ty základní teze, no ne, jakože takové ty naše základní postoje, aby si ti mladí udělali nějakou jako představu přímo, ne že jenom to, co jim postrkuje ten mainstream, jo, který samozřejmě ví, že jak ty mladé přesvědčit na to, skutečně ty metody mají dokonalé a oni to dělají přes sociální sítě, jasně. No, protože mladí moc nečtou, jo? Oni to postrkují přes sociální sítě. Takže zamysleme se nad tím, jakým způsobem bychom měli tyto mladé lidi oslovovat, a aby poznali náš způsob uvažování, aby si pak mohli udělat lepší obrázek, protože oni ten obrázek mají zprostředkovaný. Uh-huh. A já bych řekl, že vylhaný. A bylo tady řečeno. Bylo to tady řečeno, že oni mají pocit, že to není úplně správně, ale oni jsou to zmatení a nedostanou jinou alternativu. Mm-hmm. No. Takže vyloženě je potřeba vzbudit v nich jakoby pocit, že chtějí se nějakým způsobem vyjádřit a na druhou stranu zase podat jim informace, které jim jsou samozřejmě blízké jejich životu mladých, který oni vlastně, že jo, žijí jinak.
co si budeme povídat, a aby tomu tedy porozuměli a aby zapli teda tu hlavu a aby popřemýšleli, to je to nejdůležitější, vlastně, co by jim bylo blízké a jak to vlastně tedy je. Přesně tak, jenom kdyby to řekli jedním souvětím nebo dvěma větami, a navážu tady na Vladimíra, tak rozhodně neplatí ta umílá rovnice, že mladý nebo nejmladší volič rovná se progresivista. To je naprostý nesmysl. A druhá teze je, že problém není tam na straně poptávky, ta je, ale jednoznačně na straně nabídky, a to je i kritické slovo na vlastních řad. Já teda bych to ještě jenom doplnil, protože tak přece jenom působil jsem na akademické půdě, pracoval jsem se studenty dlouhá léta, takže mám s tím zkušenosti a musím říci, že mám i nějaké své už i osvědčené metody, jak s těmi studenty komunikovat. Já vždycky zastávám tu zásadu nevnucovat jim názory, nevnucovat jim nějaké hotové koncepty, hotové názory, ale skutečně vzbudit zájem, jak si diskutovat s nimi, nadhazovat jim různé teze, různé myšlenky, různé názory, i tak trošku s nima, jak si experimentovat různými hrami, máte nějaký názor, sformulujte argumenty na podporu tohoto názoru, teď si představte ten protinázor a zase sformulujte pět argumentů na podporu toho názoru. A musím říct, že se mi to dařilo. Samozřejmě umožňovat těm studentům chodit na různé akce, besedy, a tady teda narážím na ten dnešek, když se podíváte na ten seminář, který vy jste taky zaštítěval dneska, podívejte se, kolik tam bylo mladých lidí, tam byly skupiny studentů, tak samozřejmě nevíme, co si myslí, ale už jenom to, že tam přišli a že to viděli, vyslechli si ty příspěvky, něco to v nich zanechalo, určitě o tom budou přemýšlet. Může to být třeba první krok, ale už to může být třeba i nějaký druhý, třetí krok, ale rozhodně tohle to je cesta a v tomhle je třeba pokračovat. Já bych jenom stručně řekl, že pedagogové, kteří je tam přivedli, už si se mnou chtěli domluvit nějakou prostě schůzku, jakým způsobem prostě můžeme tím takhle komunikovat s nimi, ale já bych pořád tady budu zmiňovat, já nechci být ten, který bude jim postrkovat svoje názory. Já naopak, já chci zjistit jejich názory a chci, aby tam byly, a takhle se to viděli dneska, různé názory se střetly, různé, aby se oni sami vybrali, co jim nejblíž. Toho já chci dosáhnout a na to chceme pracovat. Ne, že jenom já jim budu postrkovat, že ty mladí to nakonec taky na to přijdou, že je to co si neupřímného. Takže to, v tom si myslím, že je ta cesta. Být upřímný. Ja by som chcela k tomu ešte reagovať k tým študentom. Mne sa totiž to veľmi páčilo, že prišli vhodne oblečení, čo dneska u mládeže není každodenné. A tam je vidieť, že tí pedagógovia už ich vedú k tomu, že predsa snemovňa, že to vážny legislatívny orgán a tak ďalej, politika je vážna práca, keď všetci novinári na to kýdajú, ale je to istá úcta voči štátu. Potom pekne sa tam fotili aj pri tom Lehovi a tak ďalej, že tam už bolo vidieť tú prácu pedagógov, že áno, priviedli ich do snímovne, priviedli ich na nejakú akciu, určite chodia aj na iné akcie, a že už tam bolo vidieť ten záujem tých žiakov o činnosť tohoto druhu. Výborná zmínka, áno, to každý hned na to nepřijde, ale je to pravda. Když si to teď představíme, tak tam nebyl nikdo nevhodně oblečen a byli, poslouchali, byli ticho, žádný výkřiky, nic tam nezaznělo. Já jsem velice ráda za toto setkání dnešní, protože vlastně původně zde byly vlastně dva náměty, že jo? Probíhající teda jednání, co se týče korespondenční volby a potom nadcházející prezidentské volby. Ale my jsme se dostali dál. My jsme se dostali dál a já navrhuji, aby jsme se ještě třeba za měsíc, ještě před těma volbama na Slovensku sešli a mohli bychom nějakým způsobem čerpat z dalších, z vývoje dalších událostí, samozřejmě co se týče potom té prezidentské kampaně, ale ještě bych tedy rozvinula právě toto téma, co se týče mládeže. Je nesmírně důležité. Určitě je to číslo jedna. Tak perfektní. Takže já vám všem velice děkuji a už se těším na příště. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň.
a na příště naslyšenou.